Strana 7, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte, kolik korun nám zbývá našetřit. Úloha A máme 26 korun a potřebujeme 862 koruny. Tak to bychom si mohli trošku znázornit. Tak já si tady vezmu pravítko. Tak udělám si tady takovou čáru. A Máme 26 korun, dejme tomu, že to je tohleto. 26 korun. Ale my potřebujeme daleko víc, my potřebujeme takhle tuhle, tu celou částku. 862 koruny. Takže tohle je to, co potřebujeme. Jak zjistíme, kolik máme ještě našetřit? No, když. Od této celkové částky ubereme to, co máme. Tak, Ačko 862 minus 26, takže 862 minus 20 je 842 a minus 6 bez 2, bez 4, 836. Tak, potřebujeme našetřit 836 korun. Podívám se, výborně, 836 korun, no a vidím tady ještě dvě podobné úlohy, B a C, tak si jednu z nich, nebo alespoň jednu z nich vyberte a potom se podíváme společně na řešení, potom co si přerušíte video a poctivě to vypočítáte. Tak jdeme kontrolovat. Tak kdo si vybral B, to z ní máme 327 tisíc korun a potřebujeme 450 tisíc korun. Co pak to asi kupujeme? Možná auto. Tak 450 tisíc minus 327 tisíc. Vyšlo vám, že, nám, že potřebujeme ještě ušetřit 123 tisíc korun. Bez vám. Tak, někdo si mohl vybrat i C, máme 620 korun, potřebujeme 1500 korun, tak to bude nákup něčeho méně nákladného. Tak zbývá nám ušetřit 880 korun, protože jsme počítali 1500 korun minus 620 korun, rovná se 880 korun. Bezvadný. Tak tohle je docela praktická slovní úloha. Já vám přeji, aby se vám vždy podařilo ušetřit všechny peníze na to, co si vždycky budete přát.